said no. Got a feeling, shiver in my bones. Something's coming, but nobody knows. Angels rage, they come down from the sky to fix these broken wings and show me how to fly. Tady nemáš na co stěžovat, kurva, já vybírám songy dlouhý podle toho, jak potřebuju. A nazdar, Bene. Si myslíš, jako, že já tady celou dobu takhle sedím, vole, a čumím a čekám, až dohraje song, nebo co? Čuju, Swifte. Co jsi tady to napsal? Písničku bych radši nedával.
Ano, Batmany jsem koupil, ale kdy je hra, to je otázka velká, hele. Bene, tak pro tvoji otázku, jo. Já mezi tím, co tady hraje song, tak já si třeba dojdu pro pití. Připravuju si tady svět, zapínám světla. Já to nedělám předtím, než zapnu stream, já to dělám při tom, jak jde právě jede intro. Nebo song do intra. Kdyby tady byl diktátorský režim, tak makáš ve fabrice, hajzla, vyděláváš mi prachy. To není 10 minut, kurva, ty vole, to bylo max 6. A song samotný měl 5 minut, tyjo, já ho zapnu skoro i hned potom, co jsem zapnul stream. Kaj, ty vole, co ti je dneska? Co tě hry raflo do prděle, tyjo, tady jsi jaký nepříjemný. A jo, promiň, já zapomněl. Jo, ty vole, vlastně, no jo, ty jsi musel koukat. Jak kreten si musel koukat, já promiň. Ono je těžký pro tebe udržet pozornost, já tam pro příště dám Subway Surfers a ještě nějaký satisfying krájení, ty vole, modelíny, jo? Bude to tak lepší. Bude to tak lepší, Bene. A nebo ještě líp klipy, ty vole, z Griffinových. Jak se asi musíš cítit 6 minut koukat na text starting stream. No a? Tak se podívej mezi tím na něco jiného, jen na pozadí puštěnej změnou hudbu, než začnu mluvit. Náhodou, jenom 2 slova, podívej se. Já ti to ukážu znova. Vidíš, tam ti jezdí, ale máš tam videjko v pozadí, můžeš koukat, jak tam svítí, jak se tam přepínají světilka, jak to bliká, hele. To je paráda, ne? To je paráda. Já vím, že si to užíváš, ale zase more nedělej, ale že tady čumíš na to hodinu. Bene, to je hrozný s tebou. Takovou dobu starý nebyl, tyjo. Tohle je hrozný s tebou, Bene. Bene, opovaž si stěžovat na tohle stop. Opovaž si na tohle si stěžovat, že ti řekl mládež, ale ještě ty vole, když to tvatí bude možná 15, ale. A ty takovou dobu starý nebyl. A hned první, co uděláš, je, že tady hrotíš ty vole a stěžuješ na píčoviny si. Děláš, jak kdyby se intra nikdy nikde nedělali na streamu. Popravdě to dělá skoro úplně do prdele každý a většina z nich to má aspoň 5 minut. Jak ty píčoviny, jo. A myslíš si, že já to budu dělat jinak, vole? Já to spustím, mám klídek, můžu si tady připravit, co potřebuju. A nemusí tady být jenom puštěná kurva třeba webka, víš co, kde ani nejsem, protože si pro něco jdu si ty vole na hajzl ještě třeba, nebo tohleto. Tyhle, Bene, už se uklidni, jo? Můžeš udělat obojí, dej si monitor na židli. Dobrý, Bene, a teďkon. Klapka.
Teď už se budeš chovat, jo. Teď už se uklidníš, protože mě začíná pomalu, ale jistě svědět prst na timeoutu. Bene, uklidni se. Já si nedělám prdel s tím, že mě svědí ten prst. Si ještě říkám, schválně, jestli se tady objeví Klárka, ale čekal bych, že jo, že se otočí ještě před ještě to není tak dlouho, co tady pařila ty, co ještě pařila CSka. No vidíš Swifte, vyzkoušejte u Jakuba. Já bych spíš řekl, že podobně jak je furt to samý. Bene. Akorát, že teď to má hůř nastavený, protože se přestěhoval a ještě si to všechno nepošteloval podobně, jak to měl předtím. No. Jako sorry, ale v tomhle případě jakoby já málo... Zrovna se tady o ní bavím, jsem se o ní zmínil před chvilkou. Zrovna jsem měl, ale Kláry, zrovna, fakt jsem se právě že zmínil. Já jsem zvědavý, jako jestli si tady ukážeš nebo kdy, že vím, že jsi ještě před chvilkou hrála CSK. Že jsem to viděl, že mi to vyskočilo, že hraješ právě že ze Steamu. Bacha, Beník dneska stal ty vole oběma nohama špatnejma. Ale reakce by byla jednoduchá. Ale reakce Klárky je jednoduchá. Nebude tomu věřit, ale. Kvůli našim posledním zprávám. Náhodou ty pick-up liny, co jsem tam psal, takový občas píčoviny dobrý, byly funy, tyhle. To můžeš ale případně pak taky vyzkoušet, ale na děvče ve škole, ale Beníku. Že můžeš vyzkoušet, ale jenom víš co, že... Beníku, můžeš vyzkoušet. Že nejsi náhodou Catwoman? Ne, proč? Protože si právě přiměla temného rytíře povstat. Ježíš, co to tam bylo ještě hezkýho, tyjo. Jo, ještě tam bylo. Ale ještě tam byla krásná jedna, hele, kterou ne... No? Proč? Nazdárek, Páťo. Nedává to jediný smysl, ale je to vtipný. To bylo slabý. To bylo slabý, Bene. Hele. Víš co, Bene, můžeš třeba otestovat, ale nejsi URL adresa. Protože bych se chtěl dostat na tvoji stránku. Nebo ne. Tohle nefunguje v češtině, tyjo. Tohle nefunguje v češtině, tenhle stav pick-up line. Já se musím nějaký Kláry připomenout, tyjo, normálně.
Jo, tady tohle. Tohle ale prostě musím taky říct v angličtině, protože to, kdybych to se pokusil přeložit, tak to vyzní hodně zvláštně. Že jenom takhle. Call me baby, because I wanna be inside you forever. Ano, takový, někdy můžou mít takový efekt pick-up liny. But anyways. O tomhle bychom se mohli bavit díl, ale... Máme tu Alana. OK. Ale tak se jdeme podívat na toho Destroyer of the Graphics Cards. Niči. Ty vole, to vidím prvně, že hra má, tyjo. Možná protože jsem v životě nehrál Fortnite a jsem za to rád, ale tyjo, ta hra má intro epiku. Aha, tak jo, už chápu, proč je tady počkat. Ne, to je pečovina, že to tam se ukázalo kvůli tomu. Tak nic. Nvidia Physics. Tady bychom něco... Ježišmarja, jasně, souhlasím s obchodníma podmínkama, upisuju vám svoji duši. To mě by nepřekvapilo, kdyby to tam někdo seriózně napsal. Že odkliknutím ty vole jim patří tvoje duše. Protože tam jsou tak skurveně dlouhý texty, tyjo, že to prostě nikdo nečte. Kláry, chceš vědět, co jsem pouštěl? Tohle jsem pouštěl, jo? Takže, teďko můžeš posoudit, jestli ta songa stojí za piču. Bene, to, že ty neposloucháš dramce, neznamená, že ten žánr je sračka. Máme tam s RGBčkama. Jak já se znám, tak já potřebuju... Ale, jako každý víš co, i kdyby to mělo být podle těch mýmů, jo. Tak kdykoliv zapneš nějakou hororovou hru a hra po tobě požaduje, aby ti tam bylo prostě logo jenom sotva vidět, tak správně musíš dát právě, že musíš dát jas na maximum. Ty vole, to by mě mrdlo, ty dechovka. Co tady máme za jazyky? Ne, počkat, ne, já nechci špatně, já ne. Kurva, kde je ta angličtina? Počkat, proč tady nevidím teďko na angličtinu? Hej, ale bez prdele, já tady nevidím angličtinu. Už, co jsem to provedl? Co jsem to provedl? Ingles, dobrý, už jsem to našel. Hej, mě teďkon svědí prst. Mě teďkon normálně zase svědí prst. Já mám strašnou chuť, že bych tam dal japonský dubbing. Místo původního anglického. Hele. Mě tohle to strašně teďkon láká, že bych to rád poslech jenom na chvilku. Ne, já to radši dělat nebudu. Nechci borderless, dáme si full screen. Quality preset high. Tak jo, ještě se podíváme ale do nastavení, hezky na grafiku. Tak, co pak tady máme krásný?
Render resolution. A tu si to prdel. Hezký render, tyho dáme na to. DLSS necháme. Frame generation mám pocit, že budeme potřebovat. VSync necháme za play. Motion blur. Film grain taky pryč. Post processing. Bum, bum, bum. Namrdáme všechno na vysoký a uvidíme, jestli mi to zničí grafickou kartu. Dáme vysoký ray tracing. Tak jo. A teď mě to rozmrdá kompat, jo, prostě. I když jako zase na druhou stranu, moje grafická karta je doporučována na to, kdyby to lidi chtěli hrát na všechno na maximum na to, ve 2K, já tu hraju ve Full HD, jak by to mělo být snad dobrý. Ale radši tam dej to interpa, ač to nastavuje, že je to nudný. Ale já tady, víš co, to nastavování není nudný, protože tam protože chceš mít co chceš mít tu hru, ať vypadá krásně. Počkej, moment, ne, option jsem nechtěl. Dáme si kosmetický věci. Jo, tady některé věci nemám jenom kvůli tomu, že... Dáme si jiný revolver, to mám z z předobjednávky. Měl bych víc skiníků, já bych jich měl víc, kdyby jsem si koupil tu dražší verzi, ale nechci, děkuju zatím. OK. Takže počkej, podíváme se na obtížnosti. Já tady, hele, tady jako vidím nějaký písmena, ale já tady dokážu z toho jenom přečíst obtížnost casual, obtížnost podobný bohu a normální. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Je to celkem nahlasné. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Fuj, chlupatý záda. Ježiš, proč hraju za nějakýho ty vole... Uvidím pytlíka? Asi ne. Tak já jsem chtěl udělat jenom správný kokček. Ale je to nahlas jak svině. Vy to možná neslyšíte, protože to mám omezený tyjo na tom na streamu, ale já to slyším kurva nahlas. A nebudu to snižovat moc, jenom tohle to dáme na 70% a snad to bude snesitelný pro mě.
Provide sequence of further decreases my pitch sounds like. Aha, aha. Baser, ne, basy nechci redukovat. Ale na kolik to mi to je? Hele, schválně, jak ta hra jede? 100 FPS, 100 FPS a víc, tyjo, malinko. Let's go. Já potřebuji, jak mi to neryve uši, kurva. Koukejte. Vlaje ve větru. Ale zatím ta hra vypadá moc hezky, tyjo, když už jenom vidím to kapradí, tyjo, a tu fyziku toho v tom větru. Tak jo, teď jsem se léka nebudu. Jsem to kurva nečekal. Jo, ne, já můžu se hýbat rychlejc. Maybe, jako zombíci tady nejsou, Páťo, takže seš v pohodě, potom možná. Asi jsem ryb. Bene, je mi to líto, už víme asi, proč se Strejda nevrátil len z dovolený. Vidím tam, že tam je trošička světlíčka na pytlíka. Takže není to Ken. Tak musíš dělat kokček, ale u svých brous, víš co, a prostě pochválit, ale pěkný. Ale musíš pochválit pěkný křivky, víš co, aby se cítil dobře. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How A are trošku you? víc sebevědomě. This trip might take a little longer than I thought.
I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. Ale víš co, nesmíš to přehánět, víš co, nesmíš to být moc divný, nemůžeš mu jen tak říct jako, ježiš, ty máš tak krásně vrásčitej pytel. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. A nebo mít na sobě I ponožky. love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Hovno, to je Max Payne tam nalevo. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Já, jak se nikdo nechytá na Maxe Payna, ty vole. Any words of advice? I když ono je pravda, že málo kdo to pozná, ale z těch starých her, ale kde to je, má ještě hranatý ksicht. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the Starý, crime pohodě, já scene. to chápu, prostě puberta už There's ho the hitla, car, no. So where's the deputy? Ale podívej se, to je Max Payne, to je Max Payne. Worth memorizing. OK, ty FPSka už trošku spadly teďkon. Mám za play opravdu frame generation. Ty co, když to vypnu? Do prdele. Tak to není good, to není good. I should take a look at that map. A celkově to není úplně ono, ty pičo, ona ta hra je. Oni si s tím lidi prostě prdel nedělali, holo, co se týče jakoby náročnosti té hry. Dáme tam jenom preset na high. Bude to lepší, nebo to bude jak nějak stejný? Jako je to hrad, je to v pohodě, jako jede to na 60 fps, to je hlavní. Jedně spíš zaráží, že to nejde aspoň na tu 100, tyjo, teďkon. Co by tady teoreticky, jenom se schválně, to ještě jednou schválně pročtu, co tady je za to nastavení. Volumetric lightning. To bude medium stačit tady. Tohle bude stačit taky medium jenom. A tady bude stačit high. Bude se to držet stabilnějc, aspoň teďko nekoukám. OK. To se mi nelíbí, oni mi tady dávají moc cest na výběr. A nevím, kam mám jít teď. No tak počkat, tady vlastně ještě loutit asi nebudu, jo, takže... Cauldron Lake. The Federal Bureau of Control? That's a new one.
Toxic volcanic gas, huh? The FBC is an obscure branch. It only shows up Abych for tohle z toho otevřel, tak tady... já mám jako inventář na itemy, jo, nebo co? Well, what's so unusual about volcanic gas? beats me. Locked. They really don't want people coming in here. We'll come here to watch birds. I love birds. Tady přišel někdo sledovat ptáčky, ale jednoho minul v noci. A já myslel, že si říkal, že nejseš, ale já měl za to Benele, že si říkal, že nejseš Zoomer. I think Hey, over here. Ne, nejdu. Hey there. Agent Casey, right? Já se- Sheriff Breaker já se said jmenuji you'd be coming Casey. by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Aha. Shoot. Jaký Alex, to je Sorry je about Max that, Payne. ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Aha, dialogové možnosti. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Wow, vážně, ty vole, orgány by měly být vevnitř a ne venku. To jsem nevěděl, ty vole, já to jdu rychle. Já myslím, že jsem nechal, myslím, že jsem ty vole nechal asi žaludek nebo střeva tyho na záchodě, hned si pro ně dojdu. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Pojďme se I podívat na want to to see the tělo. body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed No, since Bene, the ale area nesmíš was se na tom fenced pískovišti off. prokecnout. The store, the campground, all of it. Když tam bude vedle tebe stát nějaký rodič a řekne, které je vaše? Nevím, ještě si vybírám. Tak jako se, to je trošku potom jakoby žbet, to je trochu špatný, ale. Ježiš, já tady mám normální inventář takhle. Co je tohle? Aha. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. OK, zajímavý. The facts are on the board. Fakta jsou na tom, Everything we know tady about na the tý, previous murders. na stěně. Worth taking another look.
Chtěl jsem udělat toto ohledně toho, tyho jeden Ford, tyho radši ne. Jsem na Twitchi. Pardon. Počkat. Jasně. Všechny nahlášené zmizení v roce 2010. Nejsou žádné další commonalities. Co to je kurva za slovo? To slyším prvně. Deadline, den. OK. Já mám teď takový blbý pocit, že některý z nich bych si mohl možná pamatovat z předešlý hry, jo, ale mám takový den, že si nespomenu. Mám takový jo, to je on. To je teď content, kterýho jsme viděli se kterýho jsme hráli teď v tom intru. Nalezen před dvěma týdny. Rána na hrudi, která vedla k příčině smrti. Tetování. Myslím, že z mých zkušeností by ti to jen tak nevyšlo. Kdyby ses teda snažil. Ale z mých zkušeností vím, že když ty se o to pokusíš, tak ti to nevyjde. Když se nebudeš snažit tak nějakým kouzelným způsobem, když budeš chlastat dost, tak to možná vyjde. Vražedná metoda. Exposure to water. Modřiny na zápěstí a nohách. Jasně mi. Bloating. To je něco, když je tělo tyho pod vodou, mám dojem. Že se jako začne nafukovat. Trošku. Postmortem. Nemají nic společného většinou oběti. A rány na hrudi ji připomínají řeznické techniky na zvířatech. Ježíš, tohle to bude pro mě hrozný průser, tady tohle to když to budu muset překládat, jo, nějak si to dávat dokupy, jo, sám. Já můžu kdykoliv tady do tohohle z toho vyjít, jo, skrze top. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Fucking nature gives me a headache. There's too much sky. Alan zatím není. Josefsone, teprve jsem to před chvílí zapnul, takže zatím z toho nedokážu Hey Casey, říct, jaký mám z toho you putting me pocity. in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Počkej.
Procházka denně, abyste udrželi, abyste neměli deprese. That's fucking shit. Já mám 3 hodiny a celý ten tap je sračka. Uvidíme. Já na to můžu mít jiný názor, ale protože vím, že tobě zrovna úplně nevyhovujou zdlouhavější procesy a hry. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Emote. Takový hezký. Nemáš rád Garfielda. Počkat. I'll be back in a second. Roger. Roger. Mě by jen zajímalo, jestli tady to můžu nějak trochu... Ne, nemůžu tady trochu free roamovat. Nedostal jsem se náhodou ikom předně. Jo. Did you get lost, Anderson? Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Pane, uklidni se. Ale jestli tě to jakoby, že tahle hra nebaví, jako můžeš se koukat na něco jiného klidně. Hey! You! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Kurva, já jsem chtěl dokončit lyrics, tyjo, ale teď mi došlo, že jsem zapomněl, tyjo, jaký song jsem měl na mysli právě, když jsem řekl hey, jak on řekl hey, you. FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and To je shootouts too with the cheesy, mob. ale bene. Forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this body, shall we? Ale jestli jakoby fakt má... Jestli se ti takhle jakože líbí mi koukat na očička, ale já ti to dopřeju pořádně, jo. Takhle je to lepší. Na to se ti kouká líp.
Jo. Now, this is the scene of the crime. We found him on the table. Now, he didn't touch nothing, you know, procedures. Pitlík! Stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the Benu previous šondlal. murders? O ježišmarja, jdeme prozkoumat Body is mrtvolu. positioned on the table. Ritualistic. Takhle nafouklý předtím nebyl. Aha. Počkej. Image can be... Aha. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? I think not! Perfect timing, need to see this. Jasně, musím vidět, jestli to není propojený s vraždami, díky které jsme tady proto... Kvůli kterým jsme tu, aby jsme je vyšetřili. Jo. To promptne novou otázku. Co je vlastně ještě tady, jakoby v téhle? Tato místnost v její kebuli. Na to, že jsme tady jakože v její hlavě, kde řeší vlastně svoje případy, tak je tu poměrně celkem bordel. Rozházený věci, kelínky o kafe, tamhle papíry rozházený. Detektivka, tyjo, ještě k tomu tady paní, tyjo, bordel jak tanku. Step 1. Examine the corpse. Tak. The killer left the heart right next to the body. Teď bych chtěl vidět její opravdový bydlení, ale tady tý paní. Schválně jaký, víš co, je to takový to porovnání. Že v její hlavě je to trošičku chvílka, je to až na to jedno místo bordel, tyjo, teď schválně, jestli bude mít dokonale uklizený svoje bydlení. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Modřiny z toho, jakým způsobem byl připoutaný. Incise stab wound. Chest cut open. Heart removed. Ale bráško, mohl se zvoholit aspoň, tyjo. Kdo se má dívat na to křoví? Tak. Tady máme nové fotky. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Ale tentokrát to tam zůstalo na místě činu, tyjo, a ještě tam zůstali na místě. Ještě nechali tentokrát srdce na místě. Co je logický, co by jakoby si běžný detektiv mohl jenom jako říct jako možnost, víš co, kterou by mohl prověřit? Někdo je třeba vyrušil. Že nemohli dokončit práci, nebo to museli tam nechat. Who is our victim? Who killed him?
Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Tak, máme tady ještě někde nějaký stopy. Nevypadá to, tak si to jdem si to pospojovat teda. Tohle je na později. Je nepravděpodobné, že by náš vrah ty vyjednal sám. Or brought here after? For display. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about... Nightingale, ne, ty vole, tak to ne. To je ten sápek právě, který, když jsme hráli prvního Alana, tak to je ten právě, že to je ten člen FBI, který naháněl Alana právě a snažil se ho zabásnout a přijít na to, že on je nějaký magor nebo nějaký vrah, tyjo, a potom prostě ho tam stáhla ta entita. Vlastně, jak jsme byli vlastně v tom temným, něco jakože v tom temným světě napsaným. Zrovna když tam právě, že zrovna když tam četl když tam četl jakože ty stránky vytržený, kde se mu to stalo, tak... A byl to dobrý chuj. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale, ano, protože ono ho stáhla ta entita právě, nebo jakoby, že ta temnota. A potom jsme už o něm nic nevěděli. Jsme ho už neviděli v té hře. No, tak jsme zjistili, co se s ním stalo asi. Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. No, Nightingale, chudáček, tyjo, zrovna jemu se podařilo utíct právě, že z temnoty asi, tyjo. Vylezl ven z vody. Ale goddamn, tyjo, těch 13 let němu nebylo příznivých v temnotě. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. No spíš něco, co si tohle město nepamatuje, protože se to nestalo jakože ve skutečnosti, v reálu. V reálném světě. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Najít důkazy. Mentální stav bylo. Jasně, diskutujeme ten. V momentě, kdy zmizel. OK. Tady je takový nejhorší, když já si to čtu a prostě nevzpomínám si někdy občas na nějaký ty slova. I think I saw something. It'll only take a minute.
I'll wait here. Koukám, že tady je bez stejný způsob uhejbání, že hezky na mezerníku. Jako to bylo v jedničce. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you, too. Ne. Mě by zajímalo, jestli tady narazíme na tu bábu, ale co byla právě že v prvním Alanovi, která nás vedla do The Well-Lit Room. Anderson. Hey, let's get back to work over here, can we? A creepy twig sculpture? Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. No, takže počkat. Tady budeme mít nějaký nápovědy skrze trojuhelníčky. 2 nahoru. Zřejmě další 2 nahoru. Dva vedle sebe propojený. Počkat, tady budou ty asi ty. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Proč se bavíš tyjo s hlavou, tyjo? Takže 2 dolů, 2 vedle sebe. 2 nahoru. A teď v jakým pořád... Do prdele, ono jich tady je víc. Do prdele těch znaků je tady víc. Jich tady je 6, 7 už. Teď jaký bude správný... Do prdele, 8. No, skvělý. Jak já mám vědět, jakým způsobem tam mám zadat ty trojuhelníky teda. Počkat, jaký tady jsou možnosti? Všechny, co jsem tam viděl. Do prdele. No teďko je otázka, jak to má být tady tohle. Jako měla by tady být někde nápověda, ale já tady nevidím, že bych s čímkoliv mohl mít jako mi nějak, čím bych mohl interagovat, co by mě mohlo to. No tohle je asi koupelna, hádám. Jo, máš pravdu vlastně. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Jak to tam bylo? Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Umí si ruce. Takže, počkat, takže koupelna, lednička a postel. Takže opačný, od sebe, do sebe. Tohle je druhý, tady tohleto.
A už jsem to zapomněl, jak byly ty další. Kurně. Už tady můžou být čísla prostě. Tohle bude druhý. Ne, počkat, take ne, ne. Wash your hands, jo, tohle je druhý. A od sebe. A první je... Takže propojený špičky, poslední je od sebe. Akorát, že nakřivo. Takhle. Jo. Díky, Klary. Náboje. To je co? Nic si neber, pokud nejsi jeden ze stromů. Ale teď mě jenom tak zajímá, co jsem to sakra sebral. Ne, počkat, jak se dostanu do inventáře? Co to dalo? Dobrá, Clary, tak se měj a dobrou. Jo, takže tohle je to, co mám equipnutý. Počkat. Quick slot. To si dáme na jedničku. A tohle je co? Jo, takže léčení jsme našli. Dobře. Takže léčení a nějaký ty nábojky. OK. Did you get lost, Anderson? Počkej, co? Moment. Prej, že Ben dostal ban? What the fuck? Já jsem mu nic nedal. Ben prej dostal ban na Twitch, tyjo. Nebo co? Jako je pravda, že ty tady nějakou chvíli nemluví vůbec, což byl podív zvláštní. Jak může dostat ban na Twitch, tyjo? Large amount of blood on the table.
The victim died here. I think that's everything. Boot prints, indicating multiple killers. Quite the party. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. This mug always cheers me up. Ne nejhorší matka. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip a switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake, before his murder. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Moment jenom. Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot.
Nightingales? They come out from under the boulder. No protože ale Swift Preyben dostal na Twitchi ban, ale já jsem mu nic nedal, ale ani když žádný jiný mod tady není, že jo? Nebo aspoň tady teďko není. Počkat, co je tady to za stránku? Já mám pocit, že tohle byla možná, že to je prosto. No ale ne tady, víš co, u mě. Jako asi jako vyloženě na Twitch, nebo co? A ono to sebere tu stránku. Je to ta stránka z prvního Alana Wakea? Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. Jo, to není, že by nás sledoval. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Fakt? I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Co pak najdeme uvnitř? Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their Počkej. Počkat.
Že mi píše právě, že na to na Instagramu. Jakože nechci to označovat nebo taky psát, ale když si mě nerozklikneš, tak tam máš zprávy v chatu a nejde, že jsem ho upozornil. Já ti věřím. Desires? Are we characters or the audience? Mine? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. To nevím. To nepsal, myslím si, že tam je snad něco neříkal jakoby nějak specificky, jakože jaký čas. Možná se tak zmínil, že asi na neurčito. Na dobu neurčitou. Oh no, tyjo. Teďko, když tady, jenom tady začátek tady tohohle z toho druhýho, jo. Tady napsaný pátek. Mitch mi řekla, že její rodina se stěhuje. To je na prd. Ještě jsem jí neřekl, že jí mám rád. No, asi to už teďko nemá smysl. Řekla, že její rodiče budou mít lepší práce a že ona půjde na lepší školu ve velkém městě. To je asi fér. Kdo by chtěl zůstat ve Bright fucking Falls? Sobota. Tak jsem jí to řekl. Ona řekla díky. Uf. Kurva, zabijte mě. Pondělí. Pondělí. Dostal jsem se ven. Snuck out. No vlastně, že zdrhnul v noci ven znova a šel do toho velkého domu na jezeře. Místo toho, abych ho jenom sledoval odsaď. Jako to dělám pokaždé. Místo toho, abych seděl tady, jako pokaždé, kašlu na to. Každopádně. Něco divného se tam děje. Jdu se podívat na... Zjistím, co se tam děje. Půjdu tam zase zítra. S lepší výbavou. Počkat. S lepší výbavou, vsadím se, že tam najdu... Jo, myslím si, že můžu najít cestu dovnitř budovy a taky... A pořídit nějaké fotky. Bude to epický. Baterky. No dobrá otázka, jak se tady bude používat ta baterka, tyjo. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox? Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books.
But he really hates the movies. Ale. Vím, že věci můžou být trošku šílené tady. Ale jestli někdy se budeš cítit vystrašen, tak si vzpomeň, že Alan nás sleduje. Za těch 13 let už tady o něm vznikly legendy, nebo co? Wait, what? Aha. Takže já když získat za ty fragmenty se dá vylepšovat výbava, jo. Tak jo, OK, to je zajímavý. Za fragmenty toho právě, že manuskriptu. Někdo si tady určitě, ty vole, prostě při vývoji řekl, že uděláme tu hru zajímavější a budeme nutit teď tady lovit něco jiného než papírky. No vlastně, furt budeme lovit zřejmě papírky. Ale že to nebude jenom kvůli tomu, aby jsme si to přečetli. Tady nic není. I guess not. Chata čarodějky. No, Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to Vůbec quality nevadí, time že with a si trošku spláchne volcano. nohy, ty jo? I mean my daughter. Welcome back, Anderson. Can't go any further. Water's too deep. Tyhle boxíky si pamatuju. Ty byly v jedničce taky podobný. Jako není to poprvé, co jsem tohle viděl na Twitchi. Občas si člověk musí dávat pozor. No, dokážu si představit, že až moc edgy humor už asi jako jim taky na Twitchi prostě nevoní, no. Did you get lost, Anderson? To se mě bude ptát pokaždý, jako když se od něj oddělím, nebo co. No já to teďko ale slyším a v uvozovkách vidím poprvé, že by se to někomu stalo. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Na Creighton začátku furt called Swiftem. to say he's got the bookers at the O'Dear Jsem Diner sotva začal, in ty town. před chvílí. Oh, and Ne, I've není got tak a dlouho. key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Prakticky vlastně tohle je úplný začátek, že jo, furt. Tady se ještě víceméně právě furt seznamuju s ovládáním a s mechanikama. A potom a ještě mi to neukázalo ani kombat. And talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Jak já jsem začal teďkom po 10. že jo, až. Seems like a nice town so Protože far. odpoledne jsme hráli kotka právě s kámošem. Pretty woods. Výjimečně zase byl čas, že jsme se na to sešli, jak jsme hráli. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Tak jsem to maličko oddálil, ten začátek. Up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Co pak?
I'll be back in a second. Roger. A lunchbox again. Who's leaving these out here? Jsme v tom všichni společně, hrdino. Měj hrdinský den. Dík. Děka ti dobrý. Jen ať se mamka taky podívá. Pustí to tam, budete se koukat spolu. Part removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a... Když mám takový lehký pochybnosti, že mamka by pochopila můj smysl pro humor. Take out his heart just to throw it away. To stuff in something for us to find. Byl jsem předtím tady. Jo, byl. Já musím uznat teďkon ty lidi, co teďkon ty větší streameři a ostatní ty streameři, ale který hráli teďkon prvního Alana předtím, než to vyšlo, tohleto. Tak budu mít celkem trošku výhodu chvílema, ale já si ještě tak taky tu hru pamatuju. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. Ale goddamn, to vypadá dobře. Get a feel for the town. Už je zpátky, hele, už je zpátky s jiným účtem. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Tak sleduj, teď tentokrát sleduj svůj slovník. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hi. Ahoj. Jo. Should be allowed at this year's bake sale. For those of you Bright Falls. By now we've all seen the FBI setting up. Počkat. Did they bring all this darn rain with them? Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So, I reached out to our top meteorologist for a weather update. She never responded. But I have her uncle Tapio on the line from Watery. Tapio, are you there? Yes?
And Tapio, what kind of weather can we expect today? Rain. That definitely seems to be on the menu. How about over the next week? Also rain. Right. Care to elaborate? Any chance the sun will poke out in time for Deerfest? No. Deerfest is coming, rain or shine. And that parade lineup is looking dandy as ever. Yes, I like this parade because they're one float in the shape of a swan. Long neck and everything. A very large swan. Ah, so you're a fan of swans? No. Right, well, that's our time. We'll be right back after this next song by the rock and roll sensation, National Nightmare. Ty vole, to je ty vole rádio správný. Co nás čeká dnes za počasí? Déšť. A co třeba takový příští týden? Co nás čeká? Taky déšť. A potom to tam zabije takhle. Mám rád tady. Takhle. A co takhle nějaká šance na to, že by zasvítilo sluníčko? Ne. A co takhle ten Deerfest a tak pak tam to vyjde. Jo, mám rád Deerfest. A mají takový ten průvod, co vypadá jako labuť. Obrovská labuť s dlouhým krkem a vším. Takže máš rád labutě. Ne. Hey there. Well, hello there. See you around. Tady tohle je takový zajímavý, když to tady i poznávám, jakoby ty ulice. Jestli se nepletu, tak nějak někde tady by... Tady bych se měl dostat ke stanici. Jo, tady máme stanici. Jo, je tam furt ta kraxna tam je furt ta kraxna zrezivělá, jako to byl v jedničce. Zádu, tam za tím druhým plotem. Mercedo won't roll over on the issues. No jo, vím, že právě, že Twitch je většinou spíš bere některé věci moc vážně. Bene. Enjoy your day. A ta hra vypadá skvěle, jo. Jo, šerifova tady stanice. A mapka, nice. Kurňa. Prej dneska nepracujou. Mě schválně zajímá, jestli tady bude ta policistka jedna. Nebo že ji tady vlastně tyho tady určitě potkáme. Podle mě snad. Protože ta neumřela. Že byl tady ten Barry, což byl Alanův jak bych to řekl, manažér. A potom tady byla nějaká ta policistka, co nám pomáhala právě. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. To jsem nechtěl. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Je to o 13 let později. Údajně. Že tohle... Což jako mě tady nesedí jako jedna věc tak trochu. Zatím aspoň.
Jako sorry, když se tady dívám na celý to okolí, ty postavy a prostě na všechno. Jako nepřijde mi, že jsme tady v roce 2023. Jako auta, hele, celkově tady všechny, jako chápu, že tohle může být zapadákov a může to tady být zastaralý věci, ale stejně bych čekal, jako že aspoň nějaký prostě závan moderních věcí, trošku modernějších věcí. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Víš co, i když to je tady popisovaný, jako že to je zapadákov, prostě nějaká úplná prděl, tak nevěřím tomu, že tady prostě na ulici nepotkáš nějakýho randoma, co tady čumí do svého dotykového telefonu. Take your time. Což tady jsem zatím neviděl. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. You can go ahead, Anderson. We'll be here. Yes. Can't believe that happened. Still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. I'll take your mind off things. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Tohle se mi líbí. Swifte, sleduješ to ale jenom. Ty jejich pohyby. Ty pohyby těch právě, že jenom... Že vem si, že tohle není cutscéna a vidíš ten pohyb, jako je působí mnohem víc přirozenějc. Jak on to vyprávěl, ale víš co, trošičku znervóznil při tom. A jo? Vidím první. Nehraje si s tím tady ještě s telefonem někdo? I guess not. Ale teďko o čem jsem se bavil, jo, Swifte. Mně se líbí, že to je takový, víš co, působí to víc na mě uvěřitelně a přirozenějc. Jak on se hejbe. Že vlastně vem si, že když se s kýmkoliv bavíš, tak on většinou, hele, ve hrách to máš vyobrazený tak, že oni tam prostě mluví a... Takový pomalý otáčení a on sebou úplně doslova škube, víš co? To je takový přirozenější, když je někdo prostě nervózní nebo vystresovaný z toho, o čem se baví. What makes you say it was a cult? Že je takový víc roztěkaný a trošku víc sebou škube a nemá takový plynulej, pomalej pohyb. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. The whole thing was terrifying. That's all. Cože našli? Weapon upgrade. What is this? If only the rest of the Bureau knew what a softy Casey is.
Počkat, co tady máme všechno? Počkat, rádio. Takže mám teď jenom 3 ty, že jo? Jo. Kolik potřebuji na upgrade? To je jenom ještě vlastně, já jsem si tohle nepřečetl. Jaký teleport? Jako nevím, o čem mluvíš. Že jenom tady ty upgradey, co tady jsou. Že když dáš 2 headshoty rychle, tak potom to enemáka stane na delší dobu. Tohle to nejseš doma, tohle je jakoby, že jak bych to řekl. Tady je napsaný v levém tady právě, že v rohu. V levém. Tak vlastně tohle je místo v její mysli, kde ona si vlastně zpracovává důkazy a tak dále. Že víš co, jako, že ona se v uvozovkách, jakoby, že imaginárně přetáhne do svojí takhle vtělí do té svý mysli, kde si vytvoří to své místo, kde řeší vlastně ty případy a spojuje si vlastně vodítka a tak dále. Tady máme potom profiling, jakože se vlastně ona vcítí do nějaký tý třeba oběti a podobně a dá si potom jakoby dá si tím dohromady pak něco novýho. The cult of the tree. What are the Bookers telling me? Found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. So you found something there, right? A necklace these cultists... Hele. Tohle to bude důležitá mechanika, koukám teďkon. Ten profiling. Že díky, my jsme předtím neměli tu možnost, myslím, že se je zeptat právě, jestli něco našli. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing to me. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. To je Rose? Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. Teď jestli to je ta samá I thought Rose. we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Já mám dojem, že to je ta samá Rose, ale co byla právě, že je v prvním Alanovi.
Nebo teda v první hře. To je takový divný říct v prvním Alanovi, vole, když tady prostě jako hlavní zápletka se točí kolem Alana, ty vole, vejka. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Tyjo, já si teď chvilkama budu mít s tímhle možná problém, tyjo, jak to říct. Já nevím proč, možná to overthinkuju, ale prostě je to pak takový matoucí, hele. Že to je že jako říct, že to je ta samá Rose, kterou jsme potkali za Alana právě, že v prvním Alanovi. Já doufám, že to je ta samá z prvního Alana, ty vole. Když ta hra se jmenuje Alan Wake, jo. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. The wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? Já bych řekl, že to bude Alan Wake. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Já bych řekl, že Rose bude poznamenaná trošičku něčím. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Mě zajímá ta policistka. Jen si tady něco vypůjčím, hoši, nic zvláštního, nebojte. Vy to stejně nepotřebujete náhradní baterky. The investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Aye, aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Nelson? Nevyjede tady na mě s nějakou bombou, že? I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. It won't open. Tady je ta celá, kde byl Alan. Locked up an innocent man. Tady byl zavřený. Proč je ve tmě? Tady byl Alan, když tady přes tyhle dveře temnota unesla Nightingale. A Nightingale se vrátil. Akorát, že na pitevnu. A po 13 letech. Vím, že někdo z vás krade toaleťák. Já jsem je počítal. A chybí celá role. A celá role chybí i každý den ze zásob. Krádež je braná seriózně tady. Nebo vážně. Je to šerifova stanice. For Pete sake. Jeden den vás konečně chytím jim příčinu. A raději věřte, že vás vyhodím. Jaká ostuda to je. Ještě tady někdo dodal popisek. To za cvoka počítá do toaletní role. Ježiš. Zní to, že máš moc času. Že máš nějak moc času. Nebo spíš moc... Že...
Ne, ale seriózně, kdo do prdele by někdy na svém pracovišti počítal, ty vole, kolik má rolí hajzl papíru. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You've only had a tour guide also. It's bear season. Oh no, a bear. Oh no, a bear. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskela Voted Best Coffee Roaster / tour guide by Coffee World Magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow, you think of everything, and we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Takhle. Ale vláda zakázala na některá místa jít. A co my tomu říkáme? Srát na vládu! Dokonce sebou si nosíme vlastní boltka, vlastní štípačky. Ale tyjo, ježíš, tohle je tak top, já tohle tak zbožňuju, ty reklamy a videa, co tady jsou v těch televizích, to bylo i v jedničce, kde to není vlastně, kde většina není dělaná, kde snad drtivá většina všech byly dělaný, že to ty sami tvůrci nebo nějaký najmutý herci prostě natočili takový minifilmeček a ta reklama byla top, ty vole. Ježíš, oh no, ale ne, medvěd. Tam jopne do akce a So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Nějaký léčení, nějaký pills. Pills. I can't force it open. Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Co mi to ještě může tělo napovědět? Defensive wounds. He put up a fight. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. To trochu nesedí, no, jakože to tělo vypadá, jak kdyby bylo, tyjo, minimálně den, dva, tyjo, právě že pod vodou, tyjo. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Aha. They did leave something inside his chest.
Time to see what Nightingale's body can tell us. Otevřená hruď. Něco je viditelně uvnitř. Teď vrazi něco napsali na jeho srdce. Jak? Nedokážu to přečíst. Oběť byla živá, a když byla připoutaná. Časově to nezapadá. A s tím otékáním. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. Jak na to mohli mít vrazi čas? There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Tak dobrou, ale Swifte. I need to know more about the Code of the Tree if I'm going to shut them down. Že to vypadá jak něco z hororového filmu. Že by nějaká konekce, tyjo, na Deerfest? Může být nějaké konexe. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more.
Jasně, že by tohle mohlo mít spojitost právě že s kultem, že by to mohlo nám získat nějaké další právě že nápovědy. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide also. It's bear season. Já potřebuji vidět znova ten začátek. Ale ne, medvěd. Pomoc. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Je skvělý. Další manuscript. Jak to, že nemáš rukavice do háje? It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait. What the? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page set to get into the light. Lights off. Somebody's home. Somebody's home. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Go.
Ono to je zase dělaný jak epizody, ty kapitoly, to vypadalo dobře u toho Alana Wakea a tohle, ta hudba, ale tady tohle je taky top. Je dobrý, ale ta hudba, to se mi líbí. Ale musíme pokračovat. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Nope. My si tady budeme pak moc přehrávat ty skladby. Nice. Velká lékárna. Tak ne. A můžeme si vzít zpátky malý pills. Must be locked from the other side. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe.
We need to start with learning this cult's goal, their purpose. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. Taken We need to head by over the there and dark. stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Jsou nějaký až moc v klidu tady na tohle, co se tady stalo. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Yeah, right. Well, that's all crazy talk. Monsters aren't real, and what do you mean the sheriff? No, Thornton. Monsters aren't real, and magic's definitely not real. Ale. I need bolt cutters. Píči. They're a fine pair. Hey, how you doing? My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't... Natalia Stone, hey. No there. How's my stream going? Normal, as usual, I would say. Sometimes having difficulty with translating in what's going on in game. Just because I'm self-taught English and it's not best. Czech Republic. Where the fuck is he? I can speak English, and also I can read, but when it comes to translating, it's a little difficult for me to make it make sense. You know, when I read it or when I talk or hear English, in my head I can translate it without no problems, but when I'm trying to say it out loud, it's kind of harder to do. Rinse and repeat.
clock out, get a beer. Or maybe 3. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's Wait writing a book a on his minute. After the disappearance. cutscene. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. All right. Oh, which game do you mostly love to play for the The page stream? says Nightingale's in something called an over. Oh, can you more specify that question? Cause I can. If you mean like the game I most enjoyed playing on the stream, or if you mean game that I would like to play more than once, or some multiplayer game that I'm playing some time to time on the stream. I am a variety streamer. I play the single players mostly, RPGs, some more story. We can remember the one word. Some games that are mostly focused on the story than the gameplay at all. But also I'll play the multiplayer games too, like Warzone and really not often League of Legends or TFT. But as I said, mostly I'm a variety streamer, and I'll play the games that I find appealing to me, so I'll play them. Or the new games, if it is possible for me. Need to figure Like out Alan Wake, exactly because the first game, to be honest, the first half of the game wasn't too much great for me. I wasn't so much interested in it. But when the second half, from the half to the end, the game just grabbed me and the story became more intense and interesting. So that's because of that I was kind of excited to play the new one. And also now I'm kind of happy to see. It seems like from the start it will be interesting. And also the graphics are insane. I'm happy I'm not in charge. But to be honest, I'm so fucking happy I can run it on a high. I built a new PC couple months ago, so I can run it on the high details. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Sometimes I just wondering about when I was having the older PC. If I could, if I tried on the older one that I already installed. Different rules.
most I likely need on to the low. understand this strange logic. Most likely To see on the these clues. settings that I have now, To I solve the would play case. it on the 5 FPS. By the way, I've been buddy, thinking more I about just the saw code of the that you tree. don't have graphical stuff. What sort of What do you cult mean by graphical stuff? refers to themselves as a cult? You mean like experience, panels they and don't. emoticons We're and not other seeing the and full stuff like picture that? yet. I mean emotes. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihto. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Thank you. The logo I have right now is simple and I like it. Just made it through one side. It's just by some font and other stuff. And a little bit of me. A little bit of fiddling with the painting on in the windows. And banners, like the banners or panels under the stream, they are. I just download them from some free site, and it's okay. I don't feel the urge to change them. It's okay. I feel about it like that way. And also animated stuff and overlays. I'm kind of minimalistic guy. I don't like some borders and other animated stuff. I just have a simple, just alerts for donation, subscription, and other stuff. I like it. I like to keep it simple. And also, when it comes to maybe transitions on the stream, I make it myself. I have 3 transitions that I use, and I also I made them for myself by myself alone. Fuck, I can't find the right words to say.
I'm a little bit learning how to use DaVinci Resolve, so I made few transitions for myself and also for two friends. I made two also. Need to head out. Let's get to the murder site, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. I see you just started Breaker's disappearance. following me on Instagram. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more Thank of you those for that. pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance thanks we for the follow. normally solve. Follow right back. Our crime scene drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Good eye. Jedi? Jo, bráško, ty bys musel být slepej, aby si z toho nevšiml takhle na tom stole. Já si jenom říkám, proč to musí být zrovna 3, proč to jsou 2 trojuhelníky. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Bruh. Monsters, overlaps, rituals. I se řeší vraždy nadpřirozenou a ona je z toho ještě nadšená tím, že prostě... Moji první kultisti. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Já teď si říkám, že doufám, že to byla jenom nějaká chyba ve hře, ale zdál se mi, že mu nějak jako progličnul ksicht. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you.
Okay, ta hra začíná být seriózně temná, jo. Já jsem si možná měl dát větší jas. Jak máš rád? Jak máš rád pletení, hrdino? Tohle začíná smrdět, jo, jak kdyby to byly zprávy od babičky. Nebo o kom to říkala, nebo od svojí matky říkala, teď jsem zapomněl. I'm getting flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. To nikam nevede. Dobré, další zprávičce, asi možná k dalšímu boxíku. There's another lunchbox. Pamatuj, je to jenom špatný den, ne špatný život. Ale jestli máš dobrý den, tak to ignoruj.
Myslím, že jsem se trochu zatoulal. Že teďko nejdu po té cestě, kde byly ty stopy. Můžu vytáhnout pistoli, to není dobrý. Jo, trošku jsem zabloudil. Ale tak nějak jsem na dobrý cestě. Where'd he go from here? Čuráci, ty vole. I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. Skurvený jumpscary, ty. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap.
Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? I need to find the witch's hut. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check In it out. the woods. Okay. I found another page. They're in the woods. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The page described the hut being lit. And mentioned a fuse. This fuse is busted. This one looks good. People should really stop littering, though. To jsem nechtěl vyměnit tu baterku, já jsem vůl. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Okay. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Just leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots.
Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. I need to check the general store for the heart. Casey! I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Prdele, ty. A cultist. A monster. Like Nightingale. Víc místa v inventáři. The text on the heart is clearer now. Legible. Sounds literary, but what does it mean? I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Casey. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding... Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Tady spíš zaráží, tyjo, že tady teďkon tyhle svět... Že tady to světlo, tyjo, není... checkpoint.
By mělo být ještě něco zajímavého. Point of interest. Lady Fortuna at the counter. Tyjo. Počkat, 717. 723. Ne, počkat. Sedm nula pět. Sedm dva tři už to taky není. Nebo zkusíme to teda. Prvně to 7, 2, 3. Lady Fortuna. Dobrý. Devět, 4, 5 možná? Nebo 7, 4, 5? These numbers match the ones on the lotto ticket. Jo, počkat.
Ty vole, počkat. Sedm, pět, čtyři možná? Ne. To bude 7:39. Už to myslím chápu. Yes! Přišel jsem na to. Že mě to sice trvalo, už mě docvaklo, jak to tady je s těma kódama. Že on šel vždycky postupně po těch dvou číslech, jenom vždycky začal 7. Je tam první čísla v tom právě, že tiketu, co tam bylo na tu loterii, tak tam bylo 05. Tak on vzal 7, 05, pak tam bylo 1-3, tak vzal 7, 1-3. Pak tam měl 17, tak udělal 7, 1-7. Jo, tyhle, trvalo mi to, ale docvaklo mi to. Špatná odbočka. Kamže se to musím dostat teď?
Jo, už vím vlastně, kde to bylo, ta cedule, kam teď musím donést to srdce. Ono to bylo před tím stromem. Já šel jsem blbě. Tohle není prdel se s tím trefit občas. Okay. I think that's all of them. A je, tohle babu si pamatuju z jedničky. Crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Tady není žádná očividná cesta, nebo prostě
Nic, tyjo. Jako to mi řekněte, to jsem fakt jako tak slepej, že tady nevidím nikde nic, anebo... Já jsem seriózně ztracený, jako co tady mám kurva dělat? Zničit to nemůžu. What was that? Aha. Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Need to find Nightingale. Spisovatel zase psal. Prosím, ne ty zasraný vrány, co byly v jedničce.
here, Nightingale. Trapped here. Escape. Danger. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Aha, oboje se vedou na stejné místo, tak nic. Nightingale hunted. Aha. Nemám munici, ty sráči.
Ty z čůráku. Kde je kurva nějaká munice, co mám do piči dělat, jako jestli ho mám zabít, tak bez tou municí, co vám to nepůjde. Bylo na čase už, ty vole. Na těžkou obtížnost vydržej ty svině nějak hodně. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Já nevím, jestli jsem se koukal na cutscénu, anebo jestli tohle to byl filmeček jako s hercema. Thanks.
I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alex, Casey? How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light. And a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Should look around. With the flooding gone, could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. Takže tady můžeme hezky nějak trošku explorovat pěkně. Okay, zajímavý, že se tady nemůžu přikrčit, ty, ale ona to udělá sama. Když potřebuju někde takhle projít. Ale bedna. A locked box. Is that the cult of the tree symbol on it? Jo, počkat, já jsem to nestihl, já jsem to nevnímal. Aha, okay. Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. Nice, další rozšíření náboje. The cult doesn't see their victims as people. They look like us. Vypadají jako my, ale nejsou. Jsou jako zvířata. A je to naše práce to je ulovit a vykuchat. Tak moment, co jsem tohle tady dostal? Tohle je fléra a... Takže tohle bude fungovat něco jako trošku jako granát. OK.
Potřebuju si v tom udělat malý pořádek tady. Tak, ještě si to přebijem, to broku. Další, že by měnil skript. Jo. He'd been on the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you. I'll make you pay. You're in over your head. He descended into the tunnels, from the Dark City, into the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. Something, a presence, rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The writer's cult waited for him there. The cult of the word. Occultists lean close. I carry his words close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. He was there, but he was risen. Sent to find the light switch up from the lake that was not the lake. The writer went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. No, už jsme si přečetli. No dobrý, takhle až teď jsem zjistil, že to nemusím číst sám, tyjo. Ale tohle mě bude trochu srát, tyjo, v té hře. Že když tady ta hra prostě... Tohle je věc prostě, co se mi nelíbí, tyjo, že když vlezu do inventáře, že se nezastaví hra. Do píči. Ty vole, to jsem nečekal, že já jsem čekal, že to je jenom jako, že tady potkám čokl a tím to hasne, tyjo, a on ne, tyjo, ten čokl jde po mně taky. To jsem tak trochu nečekal. Back at Witch's Ladle, Saga pointed the flashlight at the strange, dark substance.
The same substance Nightingale had left at the morgue. There was something hidden under it. She strained to see. The opposite of sunspots in her eyes. Blacker than black. Suddenly a change. The light reacted to the substance. A feedback loop, surging up her arm. Saga squeezed the flashlight, willing it to penetrate the dark matter. Burn it away. Oh, tady tyhle naváděčky zase tyjo k nějakým těm. Nějakým lootu navíc. Tak ne no, není to k bedně, tyjo, s municí a podobně, je to k bedně, je to ke klíčkům. Teď tak ale napadá jedna věc, tyjo. Nedá se tady zvýšit FOV. Máme to na vysoký místo, tyjo, na ultra, tyjo, ty textury. Jo, se podíváme, jestli mi to, jak mi to pomůže s FPS-kama. Jo, je to, drží se to nad 80, tyjo. Necháme to na vysoký, tyjo. Jenom abych měl jistotu, že se to bude permanent, že se to bude celou dobu držet, tyjo, nad 60. There's something written here. A poem? Or a riddle? Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. One breath for the light. Jeden ptáček pro světlo, 2 pro temnotu. 3 ptáčci pro let, 4 pro tíž. 5 ptáků pro zranění, 6 pro misery. Utrpení? Myslím. Takže Andy pro konec. Maybe. Tady na tohle něco potřebuju. A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. Figurka, co reprezentuje bránu.
something feels different. I should look around. A charm. Cute. It'll go great on the bracelet Logan made for me. Huh. That was strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Dear mask! General Store! Těch figurek potřebuji najít víc, ty. Kdybych našel ještě jednu, tak bych tam mohl dát jakoby na další tu hádanku. 2 jsou pro temnotu, takže jako pro to světlo mi to dalo teďkon právě, že je nějaký charm. Hádám, že mi to vlastně těch charmů bude dávat víc, no ale... No to nemám klíček. Kam vede tohle neprava? K vodě a k nějakému obchodu asi, nebo k nějakému baráku. Třeba tohle klíče, to zamčený, tyhle ty boxy. The cult is leaving supplies around for themselves. Kámen, kámen, strom. Tři plus 3 je 6. Máme 6. Sedm minus 2. Je to 7, že jo? Takže 5. 5, 6, 8. To bude 6, 5. Jo. Jsi jeden z nás nebo jeden z nich?
Už se dostanu zpátky k té cestě, co byla předtím uzavřena, ale to se mi ještě tam nechce úplně. Ještě to tady nemám pořádně prozkoumaný. Myslím, že tady nic není, ale teď by mě zajímala ta chata. Co je tady nahoře? Another one of those rhymes. Za pokus to stálo. Budeme nahazovat generátor. Save house teďko, hezky. Další stránka. Children in Bright Falls all grew up hearing stories about the cult of the tree. Feral maniacs living in the woods. Satanists chanting, "We watch in the night," as they perform blood sacrifices in the forests. Or things not quite human lurking in the dark. There were many versions of the story, but they all shared one important element. Danger in the dark, in the woods. Somewhere among all the urban legends lay a secret truth. The real identity of the cultists prowling in the woods. Real faces hid behind the masks. Real hands held the knives. Real people fulfilling a grim purpose. The forest was not safe. People were right to keep their children away from the trees. A jednu stežku jsem ještě minul. Kdyby tam jinak nebyla ta mezera. Creepy dolls, mysterious rhymes. No weirder than anything else going on, I guess. No.
Marousy, nezdárek. Dobrý, velmi brzký ráno, ale přeju ti taky. Díky za krásnou túru. Co dělat a co nedělat? Kempování. Túry a užívejte si scenérie. Postavte stan, užijte si dobré jídlo a relaxujte. Nekácejte stromy, nenechávejte po sobě odpadky, nebuďte hlasití a nezačínejte ty lesní požáry. Už začínám být lehce unavený, ale tak to je kvůli tomu, že já jsem ještě teďko nespal, ale že jo. Tyjo, tohle zní dobře, tahle broka. Že když zabiju enemáka, tak se mi doplní nějaký zdraví. Dávej větší damage nepřátelům, kteří jsou omráčení, oslepení a nebo knockdown, asi sražení k zemi. Ale zatím jako po grafické stránce úžasně, po příběhové stránce mě to baví už teď. První ale mě právě, že první půlku hry moc nebavil a nechytal, ale začalo mě to chytat a víc zajímat a bavit mě to až od druhé poloviny. Počkat, cože to tam bylo za ten... Jo, to je jenom, že se zvýší že zvýší se jenom zásobník. A vždycky pokaždý, když dohraješ kapitolu, jak ti tam hraje super hudba. My first ever prank on Casey. A true classic. První díl byl takový pomalejší na začátku, no. No, hodně pomalej. A pak se to ale rozjelo ve velkým. Ale ta hudba... Ne, tohle není ta hudba, kterou chci. Třeba. Tohle ti hraje po první epizodě. Prostě hudba úplně úžasná na ukončení prostě jako, no, epizody. Já to beru podle jedničky, že tam to bylo tam to bylo jako, že daný, že kapitola je epizoda. Tak když tady tohle dohraješ tohle tam hraje po dohrání první kapitoly. Prostě za mě úplně úžasná hudba. Ti fakt přijde, kdyby si sledoval konec, jako kdyby to měli začít rolovat tyjo titulky na konci filmu nebo seriálu. Tohle je po druhý kapitole, já jako hraju třetí. A tohle je ještě lepší. Za mě tohle jsou. Já jestli to bude na Spotify, tak já si budu asi v práci pouštět ten playlist, jo.
Ale ty songy jsou prostě výborný. Ale co musí... Hele, ty jsi to ještě ne... Ty si ještě na to nikde nekoukal, ani jsi to nehrál, jo? Hádám teda, že když říkáš, že chceš překvapení. Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Ale asi tě tady hodně překvapí teďko mechanika tady v téhle hře. A to je tady tato místnost. The Mind Place, to ti hned jakoby ukážou na začátku hry v podstatě. A tady jde o to, že ty vlastně tady budeš skládat ty případy dohromady. Všechny různý... Že si tady budeš skládat dohromady... Ty počkat. Ty případy tady. A budeš to skládat, což tě povede potom k další stopám, anebo navedeli ti to jiným dalším směrem, kudy, jak pokračovat dál. A rider who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? Mimochodem, už jsme viděli Alana. What kind of case is this? Už je tady, ale ještě za něj nebudeme hrát asi chvíli, no. Takhle. Počkej, já před chvílí přišel domů z kina. Jo, kde jsi byl v kině, že jsi přišel, tyjo, z kina ve 2 ráno? Myslel jsem, že to můžu sestřelit, no. Kino bylo do 10:30 a pak jsem šel ještě na pivo. Takže jsi nepřišel z kina, ty jsi přišel z hospody. Tohle bude mít něco společného s tou rýmovačkou, co jsme viděli. Moment, jak je ta rýmovačka tady? Matka vrána sedí v jejím hnízdě. Stráží své děti a dělá to nejlepší, co může. Chrání před bestií, která přichází hodovat. Ale jenom hrdina statečného srdce jí může udržet ty dva od sebe. Tady nechápu, co s tímhle mám udělat, tyjo. Načas kina, ale po cestě domů jsem se zjevil v hospodě. Skočím si na cíko, potom se vrátím. Dobrá. Ta rýmovačka, já nevím, mně přijde, že mě tam k tomu něco chybí. Refiner Station.
Tady je další nějaká říkanka. There's a rhyme over here. Další rýmovačka. Hrdina statečný a silný došel z domu, aby napravil chybu. Z lesů přišel vlk, tak chamtivý a hladový, že snědl co našel. Že jedl vše, co našel. V domě bez hosta hrdina se vrátil, aby našel, že ztratil byla věc, kterou milovala nejvíc. Další munice do pistole. Počkat. Ježiš, oni ty fléry můžou být staknutý jenom po dvou. Ajejejej. Bude možná později problém s inventářem teda. Dva, 5, 4, 7. Je tak úžasný, tyjo, tohle. Heslo si šoupni, tyjo, na papírek před ten monitor, tak se ti do toho nikdo nedostane. 21.3.2023. Doktor Campbell. Tady je slíbený update na projektu první experimenta. První experimentů. Testovací předměty testovací předměty byly plastové a zvířecí figurky. Medvídci, autíčka a hračky, teda dětské panenky. Tady to nedokážu nahlas normálně přeložit. Výsledky testů jsou negativní. Budu pokračovat v testování ve více nepokročilých předmětech a scénářích. Není nutná žádná odpověď. Rest easy, buddy.
Soška vlka, soška hrdiny. Dobrá. Distancí podrobný cabins, stream site, Witchfinder Station. Teď už mám všechny ty figurky, abych tam splnil tu jednu tu říkanku. Nic důležitého. Na Witchfinder Station, tak tady by mělo být to. I za mnou tady by měly být nějaký 2 testovací vlastně nějaký plochy, nebo co já vím, jak to tady že tady někde něco testovali. Ale tuhle říkanku bych teďko měl být schopný splnit. Z lesu přišel vlk. Oh. Tohle není ono. Tak vlk by měl být asi tady. Keep trying. No. Doesn't make sense. Nah. Nope. No. I have a weird feeling something's changed. What is this? What the hell? Nový charm. Another charm for my bracelet. No. Vím, že to může znít jakože trošičku zvláštně, ale víš co, ono se bavit ale s lidma nebo mít nějaký jako kontakt s lidma skrze internet je něco jiného, ale než mít kontakt s nima osobně. Respektive bavit se s lidma a mít s nima nějaký kontakt jiný než fyzický, že osobní. Aha. Takže mám teď takový druhý život.
Ono se to, víš co, podepisuje spíš na mojí, jak bych to řekl, komunikativnosti. Alespoň tady, že jo. Pokud tady nikdo není v chatu, ale ke komu bych mluvil, nebo komu bych odpovídal, tak většinou tady se mi furt nějak takto strhává k tomu, že prakticky nemluvím, ale a jenom hraju hru. An overlap of the dark place needed a push from both directions to manifest itself. Reality in our world eroded by repeated dark lore tied to a location. And a counterpoint, a work of art, a horror narrative crafted in the depths of the dark place, connecting to the story on the other side to reach out through the weakened veil. A story of a lawman whose heart was cut out of his chest. Two corrupt men killed by their own twisted ambition. A haunted old woman drowned in a bathtub. Twisted reflections on the other side of the mirror. Arcs stabbing through realities, amplifying the influence of the dark place. These elements working in conjunction made a trickle that became a torrent, a wormhole, a vortex, and the art, the map, became the nightmare territory where the dark place encroached on our reality, a blanket over it, where they all overlapped, causing reality to twist and loop like a bad dream, remolding anything and anyone within its dark horror design. Jasně, když nikdo není, tak proč mluvit? No, ono jde o to, že když jako se snaží člověk takhle streamovat jak já, hele, tak nemluvení, i když tady nikdo není, je celkem právě že blbý. I think I'm done here. I'll meet you at the parking lot. Ono, i když tady prostě nikdo není, tak by to chtělo, aby ten dotyčnej mluvil, že jo? Protože potom případně jako nikdo se nepodívá na, málo kdo se, koho bude pak bavit, víš co, se dívat na záznam, kde ten dotyčnej to jenom hraje, je na kameře, víš co, a je to jenom gameplay, no. Když jde takhle o streamování a není to jakoby, že walkthrough hrou, ale je to pak blbý, no potom, ale jako, ale víš co, dřív jsem měl problémy, řekněme takhle, ze začátku, když jsem se začal původně jakoby takhle bavit, takhle jsem začal streamovat, tak jsem měl problémy i se bavit s těma lidma, co už tady jako nějak přišli, no. Počkej, jenom z toho. I'm going to sex. So. Očividně. Ty uspěješ. Jinak by si přece nebyla hrdina. Duh. Že ono jde o to, že víš co, když já jsem začínal s tím streamem, jako streamuju už teďko něco nějak asi přes, nebo nějak 2 roky. A že ono jde o, že když takhle jsem nějak začínal, tak ty první měsíce, hele, co jsem streamoval, tak byly pro mě dost často i obtížný prostě ta komunikace celkově, vlastně jenom takhle s člověkem, co přišel takhle tady a byl v chatu. Odpovídat nějak, jako rozvádět tu řeč, nebo nějak to tady prostě proložit nějakým vtipem. Protože já nejsem úplně takový ten komunikativní typ. Nebo komunikativní, jako i ten člověk, co by furt se vykecával. Ale postupně potom, s čím díl jsem vlastně takhle vlastně streamoval, tak jsem se to naučil jakoby nějak líp se bavit, hele, s ostatníma. Ono taky, víš co, ještě taky jde hlavně o to, že ono taky mě dost může, mě to tady jako, pro mě to je i takový jak to řekne, prospěšný to streamování. Protože jinak bych byl asi, už vůbec bych byl jináčí styl introverta, ale kdybych to nestreamoval. Kvůli tomu, že kdybych já nestreamoval, tak jsem primárně takový, tak jsem ten typ člověka, co by se moc s nikým nebavil. A ještě k tomu bych byl permanentně zavřený doma. No, tak to byl taková, teďkon už to je takový, že málo co by se dalo vylepšit. Respektive tak málo co, jako co by bylo k něčemu prospěšný nebo dobrý. Pro ten stream. Spíš jenom takový, co se dá vždycky vylepšovat, jsou detaily a píčovinky takový, že jo. Ale primárně, co se týče obrazu, zvuku a setupu pro ten stream, abych to prostě všechno jelo pořádku, tak jako to už je něco, co nějaký čas nebude potřebovat právě je upravovat. Že já už to, ale řekněme to takhle, v uvozovkách by se dalo říct, že mám takový už skoro profesionální setup, jako pro ten stream.
Bože, jsem si už takhle, tohle je už, ne. Nevím, jestli druhý nebo třetí, nevím, jak to říct, první jsem měl dřív už, tyjo. Ale v podstatě, tohle je druhý mikrofon, co jsem si vyloženě koupil kvůli streamování. Ještě teďko nedávno jsem koupil i zvukovku, abych to trošičku doladil ten zvuk, i když předtím to bylo v pohodě, ale jak jsem to měl zapojený přes ten USB kabel, tak se furt ohejbal. Teďko jsem to vyměnil právě za tu zvukovku kvůli tomu, že jsem si všiml, že to USBčko v tom bylo vohlý jak prase a bylo by zbytečný kupovat další kabel, to by se mohlo stejně znova. Tak jsem si řekl, že to ještě rovnou spojím s takovým upgradem. Pořídil jsem si tady Stream Deck, pár měsíců zpátky jsem právě že vylepšil kompa, ale s tím kompem to bylo takový půl na půl, že to bylo na půl kvůli streamu a na půl kvůli tomu, že jsem chtěl v klídečku mít tu možnost prostě hrát jakoukoliv hru. Nebo aspoň do dnešního data, ale prostě jako být schopný si zahrát jakoukoliv hru, ideálně prostě na vysoký detaily. A potom jsem si tady ještě 2 měsíce zpátky, tak jsem si pořídil kameru. Nebo kameru, foťák pro ten stream. Že dřív jsem streamoval, to mám tady teďko, že tady mám ještě furt na monitoru, jakhle ještě připevněný, že tady mám webkameru, co jsem používal předtím. Furt ji mám zapojenou, ale nemám ji nastavenou v OBS-ku, no. Furt přemýšlím, co s ní. Jestli bych ji ještě třeba nějak nevyužil pro nějaký ještě jiný třeba úhel nebo něco takového. Ono jde o to, že já jsem částečně perfekcionista, já jsem chtěl, ať to taky všechno vypadá a zní krásně potom, no. A potom i přechody jsem si vytvářel vlastní, no. Bede tohle, kurňa. To bylo tak nějak účel, no. Chtěl jsem, ať to vypadá co nejlíp. Nebo ať to vypadá ne co nejlíp, tyjo, to vždycky jde samozřejmě vylepšit. Spíš, jak to říct, tak nějak přesnějc a líp. Ať to prostě vypadá co nejlíp, jakoby budu schopný tady dát dohromady, takhle nějak, já sám takhle. Aby to vypadalo prostě i jako něco, na co by mě samotnému, na co já samotný by jsem se třeba i rád podíval a řekl bych o tom, že to je dobře udělaný a je to pěkný. Že jsem to nechtěl mít odfláklý. On je ale problém, že většina lidí se drží velkých streamerů a mimo ty velký ní to moc dál nikam nejde. To není tak úplně pravda, hele. Samozřejmě víš co, protože ty velký streameři už mají prostě nějakou svoji fanbase, nějaký humor, hele, který ty lidi baví. Ale potom ono je taky dost lidí, ono je taky celkem dost lidí na Twitchi, který spíš víc oceňují menší streamery, z toho důvodu, že mají radši ten takový jakoby osobnější přístup potom na tom streamu. Že vlastně ten dotyčný streamer si je pak pamatuje, když se vrátí, protože jsou jedni z těch mála lidí, co tam chodí nějak. A líp se s tím dotyčným streamerem pokecej, ale taky a těch lidí, co si chodí na streamy pokecat, není málo. No, je to dost možný, že to je zrovna, že ty jsi přesně takový ten typ, že ty si jdeš primárně pokecat na ten stream, což u těch velkých streamerů je velmi obtížný si tam přijít jen tak pokecat. Tak, vrána bude tady, anebo v tom baráčku. Díky ti za follow, Morousy. Coming to feast. Je to správně. Ježi, já tam musím mít sejmout toho vlka určitě, že jo? Jo.
Can't forget the dolls. Might need them again. Another charm. Good thing Logan made me this bracelet. Sice to bude možná 2 vejsnutý broky, ale nevadí. Ale máme další charm a teď se musím vrátit ještě pro ty, no. Zpátky pro ty panenky. Já spíš rád chodím po menších a vykecávám se. No, teď jo, tak to není špatnýho. To je spíš takový to, že tak přesně takovýhle lidi hele chodí ke mně, no. Bohužel, hele, asi nejsem dost zajímavý a vtipný, ale proto, aby se na mě koukalo víc lidí. A když mě jde o hru, tak si jdu taky zahrát. Jo, ale hele, taková menší rada. Teďko, než se dostaneš potom do té 3. kapitoly, tak tady potom... Nebo co té kapitoly, celkem tady, nevím, jak seš ty na tom s angličtinou, ale... Rozhodně se vyplatí se tady co nejvíce těch různých papírků číst, no. Počkat, tady je cesta nebo není? Je tady cesta. No, já se tak snažím číst si všechno, občas je tady prostě, jsou tady někdy... Jak to říct, ale občas mně přijde, že tady jsou... Takový zprávy, co mě zrovna úplně nezajímají. Nebo to je moc dlouhý text na to, jako abych to překládal nebo celý četl, no. Takže někdy si to přečtu sám pro sebe jen tak v duchu a někdy to přečtu jako, nebo snažím se to přečíst nahlas a překládat to tady na ten stream, no. Tam můžu jít? A počkat, tady bude další ten papírek někde asi. Jo. Alex Casey lunchbox? Jen já mám takový problém, že neumím hrát víc her najednou. Teď mám rozehranýho zaklínače, do toho si občas zahraju POE. Nevím, co je tykom POE. Ale dokud zaklínače nedohraju, tak prostě nemůžu jít hrát něco jiného. Jo, Path of Exile. Já s tímhle takový úplně zase problém nemám. Že já většinou než začnu něco jiného, jak to prostě dohraju. Ale víš co, ono tak... Protože většinou, když já si něco rozjedu, tak si rozjedu něco, co mě nějakým způsobem baví. A když mě to baví, tak to prostě hraju furt, dokud to nemám dojetý. A nepřestávám něco hrát, dokud to nemám dohraný pak. Nebo teda nezačínám hrát něco jiného, než mám dohraný to, co jsem rozjel předtím. Tohle znělo, jak kdyby to psala Rose, jo, možná.
Ještě, že dropuju munici taky. Počkat, co? Jo, a já můžu fláknout, jo? OK. Ano, tak. Ne, že bych musel to dohrát, ale mě to mě to táhne a dokud tu hru nedohraju, tak nemám ani chuť si i něco zahrát. Prostě na té hře visím. Asi takhle nějak bych to popsal jako stejně, že to mám, no. Že prostě, když něco si rozjedu a baví mě to, tak prostě to dohraju, tyjo, a nezájem, jakoby ohledně něco jiného, to prostě ty další hry počkají. Obzvlášť víš, hele, víš co, jakoby jediný, u koho je to pochopitelný, třeba, že přeruší nějakou hru, tak to je pak, když jde o nějakýho když jde o streamera, že jo, který chce prostě hrát který má třeba něco rozjetý a nestíhá to dohrát, než vyjde nějaká očekávaná hra, tak to stopne, aby prostě aby rozjel tu prostě nějakou novou hru. To jsem dokonce udělal já jednou. Akorát teďko nevím, s čím to bylo. Jo, počkej, já se kouknu na YouTubeku a hned ti řeknu, co to bylo. To bylo právě, že jsem na chvíli přestal hrát Alana Wakea, ale že když jsem měl rozjetou jedničku, tak já jsem vlastně, mě to prostě do té půlky nebavilo nějak a mezi tím se objevila nějaká jiná hra, kterou jsem si chtěl prostě zahrát a nevím už, o co šlo. Já nevím. Tady to v záznamech, tyjo, co mám na YouTubeku, to tady nemám, no. Nevím, kvůli čemu co jsem tyjo místo toho hrál teďko, no. Já jsem to asi nenahrál na YouTubeko. Ale vím, že jsem prostě Alana na chvíli stopnul a pak jsem se k němu vrátil a od té druhé půlky mě to pak začalo zase bavit, no. Hlavně kvůli tomu příběhu mě ten Alan chytil nakonec. Protože, jak říkám, ta první půlka mě prostě nějak netáhla, ten příběh taky jsem prostě nějak úplně nechápal, nepobíral. A potom prostě začala ta druhá půlka, kdy to začalo už dávat všechno smysl a začalo mě to opravdu bavit, no. Ta první půlka je hodně o tom čtení těch stránek. No jo, ale i když jsem to prostě četl, ale tak to furt nebylo úplně tak, nebylo to nějak ono, no. Že prostě furt mě to chytit, ta hra. Ale potom, když se tam začal ten příběh trochu víc rozjíždět, vlastně po té první půlce, trošku ty cutscény byly trošičku intenzivnější a zároveň i zajímavější, tak potom to začalo vlastně mě bavit a víc chytat a začal jsem být do toho víc jakoby že zažranej a víc jsem to prostě pořádně vnímal a četl ten příběh. Což je taky potom následně ten důvod, proč jsem tak najednou chtěl zase proč jsem se teď celkem těšil na tu dvojku. Kvůli řekl bych, asi tak finální čtvrtině hry. Toho prvního Alana. Která mě pak prostě bavila ten konec, otevřenej, prostě, u kterého nebylo jasný, jak to všechno dopadlo. Tak mě to potom prostě zajímalo v té dvojce, jak to vlastně ten příběh bude pokračovat. Ale jde, ne? Ale. Tentokrát tady máme 2 fragmenty. Kolik mám těch fragmentů? Jsem nechtěl.
Já jich mám 27? Máme na 1 nebo 2 upgradey, jo. Jo, poslední třetina hry byla výborná. Takže jsem zvědavý na tuhle hru. No, tak já ti dám jenom malej spoiler. A to je vlastně takovej, že už... Že ve druhý už kapitole, nebo ve druhý kapitole se už potkáš s Alanem. Akorát víš, teď mě tak napadá, hele, tato hra. Teďko mě tak napadá vlastně, že teďko, hele, ten druhý Alan Wake se trošičku gameplayově a stylem hraní malinko změnil. Že víš co, ono by se dalo říct, že jako je to primárně spíš taková temná adventura, jo. Ta první hra. Ale teďkon právě zatím mám prostě teďkon z toho druhého dílu. Mám spíš pocit, že tohle to není už taková temná adventura, nebo spíš taková lehce hororová. Ale spíš mě tohle přijde jako takovej... Ne tak hororovej survival horror. Částečně jenom, jo. Protože já tady v tom vidím prostě tak... Já nevím, prostě přijde mi, že v tom tady vidím takový ty prvky tady těch her, víš. Ale prostě omezený inventář, kde si můžeš ještě managenout nějak. Ještě zásoby, léčení a tak dále, tyjo. Prozkoumávání okolí pro další zásoby a případně nějaký právě, že buffy a bonusy. Já si něco vylepším asi spíš na pistoli možná. Dáme to tam s těma dvouma headshotama. But had not even slowed the monster down. She took aim and fired again. Another headshot. This time, the Taken staggered. Tyjo, půl na půl bych řekl. Protože víš co, ono, nebo jak bych to řekl, ještě tady, počkej, kde je mapa? Můžu ukázat mapu, jo. Tady jsem byl na začátku už té hry, pak jsme odjeli do města a pak jsme se vrátili sem. A po dokončení teďkon druhé kapitoly se tady otevřelo, už tady předtím, v té první kapitole a té druhé, si už to tady mohlo trošku prozkoumávat, ale většina tady byla nedostupná, protože to tady bylo částečně zaplavený. A po konci druhé kapitoly se tady právě trošku ta voda tady už je míň vody a otevřelo ti to trošku víc míst, který ty tady můžeš prozkoumávat a prohledávat pro vlastně nějaký bonusy a buffy a tak dále, teda pro nějaký zásoby a nějaký další věci, že to tady můžeš víc explorovat, tu oblast. Takže je to víceméně furt, je to tak nějaký, bych řekl, furt lineární, ale s takovýma jakoby, že lehkýma prvkama jakoby něčeho, jako je otevřenýho světa. Já nevím, jak se tomu říká, víš. Jak se tomu říká, když máš jakože nějakou menší mapku, kterou můžeš prozkoumávat, ale i nemusíš. Že vlastně můžeš jet prostě čistě příběh a proběhnout to, anebo pokud chceš, tak to můžeš fakt tady se prostě různě hele obcházet, prohledávat a hledat, co tady je skrytý. Což ti potom jako víc osvěží hele příběh a případně ještě taky tvoji výbavu, že ti to může potom, že budeš mít lepší výbavu pak následně. No, otevřený svět vyloženě je, když máš naprostou svobodu a můžeš jít na ten úkol, kdy ty chceš, hele. Ty ten úkol máš furt aktivní, jenom při vlastně mezi tím, co by se měl dostat z bodu A do bodu B, tak můžeš dělat jako, prozkoumávat tu oblast, ve který seš, než vlastně dojdeš na konec té oblasti, kde začne nějaká cutscena a budeš mít zase nějaký nový úkol. No ono tohle, hele, jako je to otevřený svět, ale ne v takovém tom pravém slova smyslu. Já prostě tady nevím, jak se tomuhle říká, nevím, jak tomu mám říct, no, správně.
A teď jsi mi připomněl, že já jsem vlastně dostal ještě jeden charm a nevím, co to je zač. Na tenhle charm nemám místo. Asi možná. Hlavně, co jsem koukal, tak tohle to mě ale, víš co, tohle je hezky, to je takový zajímavý, že tohle mě připomíná, hele, tohle mě hodně připomíná to Resident Evil 4 remake teďkon. Že ty tady máš jakoby, že přívěsky, který si můžeš nasadit a který ti dávají bonusy. Něco jako si mohl dát teďkon v Resident Evil remakeu 4, si tam mohl dát vlastně ty 3 klíčenky na to, na 3 klíčenky na vlastně ten kufřík. A to ti dávalo nějaký bonusy, nějaký buffy. Tak tady si můžeš dát taky, že třeba já tady mám, že mám zvýšený maximální zdraví a to je z předobjednávky, mám dojem. Potom tady mám, že Hammer Charm, že útoky vlastně staggernou enemáky na delší dobu. A teďkon tady mám ještě, že vlastně že tenhle ten charm se zní, že tohle je vlastně, tenhle charm je prakticky Ring of Sacrifice. Nebo něco na ten způsob, jo. Nebo to jo, jak se tomu říká, ještě nějaký totem z Minecraftu, že když by si měl umřít, tak o ten předmět přijdeš a zachrání tě před smrtí. A mimochodem, když tak hraju to na těžkou obtížnost. Takže jako za ten charm jsem celkem dost rád. I když bych byl rád, kdybych o něj vůbec nepřišel. Jo, a já to dávám jenom jako příklad, protože v Minecraftu je item, který když máš equipnutý, ale spadneš třeba z velký výšky, že by tě ten pád zabil, tak ten item se zničí, ale neumřeš. A taky, jak říkám, trošičku mě to připomíná to Ring of Sacrifice z Dark Souls, kde vlastně ten prsten, když ho máš nasazený a umřeš, tak ti vlastně z tebe nespadnou ty duše, že ti zůstanou. Jako lehce mi toto jenom připomíná, no. Akorát, že tady ti to zachrání, prostě místo toho, aby ti něco zůstalo od toho, co bys přišel, když umřeš. Ale já vyloženě Dark Souls jako nemůžu říct, že vyloženě miluju Dark Souls. Ale můžu říct jako, že miluju, protože jsem nehrál jsem Dark Souls 2 a třeba jsem ještě nehrál furt Elden Ring, ale ten plánuju, že možná bych tenhle rok ještě mohl dát, jo. Ale co můžu říct, jako s čím můžu být plně, tyjo. Co říct můžu je, že mi zbožňuju Dark Souls 3. No já vím, že 2 nedělal Miyazaki, že jo. Miyazaki dělal 1, pak šel udělat Bloodborne a pod Bloodborneu se vrátil k Dark Souls a implementoval prvky Bloodborneu do Dark Souls. A potom dělal právě, že s tím, jsem zapomněl, jak se jmenuje ten tvůrce Game of Thrones, pak s ním dělal Elden Ring. Pak udělal Sekiro, jestli se nepletu, a následně potom udělali Elden Ring s tím tvůrcem právě, že Game of Thrones. No, ta 1 je dobrá, ale srala mě jak svině po tom, co jsem byl zvyklý na Dark Souls, jak jsem byl zvyklý na 3. Ta 1, když jsem hrál zpětně 1, že jsem hrál první, jako že moje první Souls hra byla 3. Tak následně mě kvůli tomu srala ta 1, kvůli tomu, jaký tam byl rozdíl vlastně v té hratelnosti. Že 1 je pomalejší, a hlavně tam jsou skurveně daleko od sebe bonfiry.
need bolt cutters. Kurva, já nemám. Ježíš, my se sem ještě budeme vracet, tyjo. No. Backtracking tady je zřejmě asi celkem velký prvek, bych řekl. Počkat, cože mám teďkon vlastně za úkol? Jo, já mám jít teďkon zpátky do Bright Falls. Ale ještě jak tady prošel jenom teďkon typ cases, co tady mám. What the fuck? Aha. Já se rozloučím se. Já už jsem docela nakropený. Já už musím jít chrápat, tak za chvíli stávám. No já právě teď si říkám, že já chci dohrát ještě aspoň tu 3. kapitolku a pak to taky asi utnu, že si půjdu lehnout. Já jasně chápu, ale... Tak snad aspoň si na chvíli usneš, no. Tak zatím se teda ale měj a dobrou, no. Jo, hele, zítra budu, nebo dneska večer budu zase streamovat potom, že budu pokračovat desky. Palanovi. The FBC is definitely playing with things they don't fully understand. And that always goes well. Ještě ty lunchboxy tady můžu naházet. Já jsem ještě nenašel jeden ten lunchbox jsem nenašel tady u jezera. A já mám takový ale blbej dojem, že ten jeden tady ani nenajdu, protože bude někde že bude asi tady. Že on bude někde mezi tady těma rental cabinskami, já zatím nemůžu. Protože jsem to tady celý prošel a věřím tomu, že bych to neminul. Ten lunchbox. Ještě tady to zkusím projít schválně, jestli tady jsem třeba ho neminul jeden. Ta šance tu je, že jsem to minul nějak hloupě, jo. Hned na začátku tady téhle lokace. This can't be the right way.
Je to můžu seskočit jenom dolů zpátky. A navíc tady není žádný značení jako nic na stromech, že by tady mohly být další ten lunchbox. To už si myslím, že našel. A tady dolů už jsme šli taky. Tohle je ta zkratka, mám takový dojem, že to nám otevřelo. Že jsme od toho dostali ten klíček. Jo, myslím, že jo. Ale tady bych se mohl schválně zkusit jít podívat jenom ještě. Tam je to ta FBC stanice. Warning. Activity detected. AWE. Event in progress. Cauldron Lake. What's an AWE? Casey, what exactly does the FBC do? After New York, when I started looking for our friend here, their name came up. I pushed them for any files they had on him, but got stonewalled. They have a reputation of showing up for weird shit. They have a presence here, and now we find our writer. How about that? Alan Wake co? Asi Alan Wake něco jako, myslím. Jako sedělo by toto na to AV, ale nevím, co znamená ten zbytek. Alan Wake Entity? Nebo něco takového, I guess. Ready to go? Asi víc toho tady teďko nenajdu, ještě se sem budem vracet, až budu jít polkaters. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call?
I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. I remember. Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? To vypadá skoro jako kulisa pomalu, ty jo. Oh man, it is Jimmyho so film, good to jo. see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years.
This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Well played, man! That is spot on! Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right, Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. I'm expecting to disappear once this scene ends. Počkat, takže jsme... Hello? Zatím ta hra na mě působí, že to bude příběh v příběhu. I'm losing it. Something's not right here. I needed to get home. To Alice. Alice? What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. Hey! I think I've been locked in! Anybody? Fuck. Now I have to find the code myself. Great. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Old Gods of Asgard. That name sounded familiar. 665. No, kdo pak by to mohlo být, ale z toho Asgardu, že by z prvního dílu ty dva magoři?
There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? A message? Impossible to say. Že by Alan ve skutečnosti v jedničce nikdy neopustil, ale... pracovnu s psacím strojem. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about riding here for countless days. For mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. I had to write more. I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room. Like a deep-sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show. We have a great show for you here tonight. Real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right. Sam Lake, ladies and gentlemen. The actor who has given his face to the famous detective in the film series. And of course we have Alan Wake here. Best-selling writer, books, the films are based on. Let's do this!
welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That Casey means má vypadat so jako Max much to Payne. me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing that shed light on this sordid mystery. That's great! Murder Case Casey! Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Zase ty samý věci tady, že by. Šest. Pět, šest, pět. Vole, to jak rozrazil. Hello? There you are, Tom. Oh, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other.
Good to see you. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? Ten song tady kazí atmosféru, ale jdou bossy. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. Get to work. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsoppa, a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. On si myslí, že jsem Thomas Zane? I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. An old lamp in a shoebox. Was this what the janitor had left for me? The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward. The lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Aha. Takže my máme nějaký jakože brumbálovský, ty vole, nějaký brumbálovský zapalovač. I felt another surge from the lamp. I could use it again. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness.
I needed to find another way out. Dark place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember. The clicker. The light switch. I lost it. But I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real, and yet more real than anything. The danger and the horror real. It feeds off my mind. Twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral in the darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, and the key, and the compass. It's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. Some say that it lives forever, this road that I lose you on every time. And some say that it lives forever, this road. No počkat, takže jsem teďkon další kapitole, nebo ne? Já jsem nechtěl teďkon pokračovat. Jo, jsem další kapitole, hádám. Teď jsem v tom Initiation. No, ale teď to nechám bejt už. Je čas jít lehnout. Uložený by to mělo být. Ne, já to nechci spustil tu hru. Já jsem se chtěl podívat, že jsem si říkal, tyjo, že kde jsem kurňa sebral 17 achievementů, když jsem dohrál jenom 3 kapitoly.
No ukaž ty achievementy schválně. 17 ze 66. Teď mě schválně zajímá, co to je, tyjo, ten... Moment. Co je v té deluxe edici? Expansion Pass. Ah. OK. Dáme tam just chatting jenom. Čekat. OK. Dobrý. Já už si teďkom půjdu lehnout. Že dneska jsme teda dali 5,5 hoďky jsme dali první Alana, dohráli jsme 3 kapitolky. Teďko mi si jenom říkám, kolik ta hra vlastně má kapitol. Kolik to bude mít kapitol? To mě teďkon zajímá. Aha. Oni tady je to klasicky rozdělený kapitoly za Sagu, za tu FBI agentku a za Alana. Za Sagu je, nebo za Seigu je kolik? 3, 6, 10.
Jich tam je. A 9 za Alana, takže 19 kapitol. Tyjo, ten Alan nebude úplně... Oni psali, že ten Alan bude na... Prej zhruba na 20 hodin. Jestli tyjo polovina tady z těch kapitol nebude úplně krátká, tak to se mi nezdá, že to bude na 20 hodin, to bude na díl. Když jenom já jsem 3 kapitoly, jsem teď hrál 5 hodin. Při nejmenším s mým průchodem to bude na díl. No, ale každopádně, prozatím to stačilo. A dáme teďkom pokračovat, budeme teďkon zase dál Pokračovat dál budeme teda v Alanovi dneska zase. V kolik, tyjo? Budeme nějak večer zase, nějak zhruba, nevím, po 9. možná. Jako ideálně byl by fajn, kdyby jsem tentokrát začal dřív, ale to se uvidí, jak to vyjde. Konec konců teďko ještě právě, jak je kvůli tomu, že je víkend, tak vlastně můžu s kámošem hrát i takhle výjimečně zase tyjo i kotka. Takže se uvidí. Ale rozhodně určitě dáme dalšího, ale budeme pokračovat zítra v Alanovi, i kdybych měl začít později. Což jak říkám, ale nejpozději to bude stejně, jako to bylo včera, že začnu právě, že v 10 večer teda a doufejme, že možná dřív. Ale prozatím každopádně se zemějte a budeme pokračovat teda dneska večer, když máme už 4 hodiny ráno, jak můžu říct dneska, no. Zatím se každopádně ale mějte a snad zase u dalšího streamu. Zatím. Čus čus.